vezmu za tebo? Já. Ježišmarja, co to tady za červa? Jo, mám nůžky. Pozor, ať se nepíchneš. Jsem vůbec nevěděl, kde jsi to vzal, člověče. Je, tady mandelinka. Za tebou hnedka. Ahoj. To mě taky baví. Ahoj. Ty Kubo, a dívej, tam je ještě jedno auto. Je. Co to tam je? Je. Schovaný. Tam ne, tam? Tam? Auto. To já ti podržím a dívej, tam je další auto, no. Jsme na baterky. Nemáme baterky v tom, dáme tam baterky, jo? Tam no. Tak chvilku počkej, já to vytáhnu z toho. A dívej, tam ještě něco je pro toho. A ještě vytáhnu. Tam něco je, čověče, fakt, že jo? To není možné, jak ten Kuba byl hodný. Tam? Pojď sem, mamka ti pomůže. No to ti tam nechal, Mikuláš. Čokoláda, ale pojď sem, dívej. Tady máš, hele. Pojď se podívat, co tady. Pojď. Pomalu. Pomalu. Dívej se tam. Co to je? No. Je, to je lampička, to bude svítit, až tam taťka dá baterky. No, to se tak zmáčkne. A to bude svítit. A papi. Baterky, no, tam musíme dát. Pomalu. Ježíš, kde je ten Kubajs? Pozor na hlavu! Pozor, Kubajs! No ale ať to nerozbiješ, moc s tím nebouchej, víš, to musíme dát na stěnu. To dáme k postýlce. Čuuu.